No, natáčím. Se to natáčí. Ale mě... Ale jdi. Tady máme takový natáčky. Ano, a tady FIFA. Jo, netočte jenom mě. Tady to jsou letáčky z kina, mají do 7 koruny, ale já mám 7 korun, takže za korunu. Pojďte koupit, ať přijde 25. teď já. Děkuju, na shledanou. Jestli chcete tento leták. Techcí play. Ale vidíte, tento leták prodám za Ne, 0 korun. ne. První zájemce, kdo si veme, tomu budu vděčný. Ne. A natáčím ko mě. Natoč to, ty to umíš dobře. Tak mi fakt řekneš, To jo, vole. Tak to našla stránku. Tam si začít, že tam natáčím. Martino. Jelení jsem Cído. Říkám ty vole, to jsi nikdy neviděla. Jdu 3 peníze s tím. Budu tady natáčím jenom ty. Ale ty nebudu. Počkej, já nevidím. No. To natáčaj. Ne, tudy. Ne, tudy. A, pane Kořice, to natáčet, jo, ano. To ne. 2. Tam holky. Hlášení. Tady Petr prodává kartičky do kina, vole. A když mi nechápeš ty mre, tak pokud... A merdanti na tebe osvětaný a nikdo mi to nekoupí. Nezdařili. Práva letáčky, lístky do kina. Nebo prodáváme letáčky. Petře, už si někoho zeptej do prdele. Ty nové zubní kartáčky. A otoč se na nás a něco pokecej. Probíde to fajn, tak ti dám skálenou. Letáčky do kina. Tak jo. Máte dál. Chcete letáčky do kina? Já to natáčím. Už to seru. Dobrý. Natáčí, potom natáčí.